Tak jo, minule jste viděli, že jsem vám ukázal nějaký ty dobrý kary začáteční. A dneska budou crash testy. Já vím, ještě asi před chvilkou jsem ho natočil, jo vím. Nemusíte mi psát, ale ty fyzikale, nevím, ty to video si teďko vydal, proč vydáváš další? Já nevím, prostě jsem udělal pokračování, mám se mi to vyplo. No mě to je zajímá. A vlastně jo. A vlastně se taky polepil. Teprve kdo mi to napíše do komentářů. Tak jo, dneska tady zkusím takovou relíku. Tak jo, zkusíme to na tamté draze, až to budu tak... Tak jo, už tam teda budu, tak jo, jedem. Rozjedeme to na plný pecky. Co tam dělají ty káry? What the fuck? Kam? No tady je to moc nazvat. Další káru, co si vyzkoušíme, je tady tu, kterou určitě všichni znáte od dalších youtuberů, co natáčí BMG. Tak tady ten převrač. Tak to vyzkoušíme tamhle, já vám dám, až tam budu. Bohužel jsem musel vzít tady tu policejní náhradu. Ty vado, fakt dobře obrněný auto, jako neříkám nic, fakt dobrý. Jako ještě najít si ráno. Yes, máme sirénky. Yes, to chci vypnout. Je to otravný. Proč tady sakra jezdí auta, když na tady ty mapě má být bez NPC? Tak jo, zkusíme to tamhle. Na to by měla být tady ta policejní kara uspůsobená, takže to jdeme zkusit. To je ta vězeňská. Jdeme na to, jestli mu tomu udělá nějaké poškození. Protože by měla být hodně odolná. No tak to nebyla vůbec odolná. Hned jí odpadly 2 kola. Spíš jedno asi. Já už neumím počítat ani. Tam ani neví, kolik to měla kol, sakra. A tady obnovím vozidlo. Ty vado, tak jo. Další zkusíme tamhle. Tamhle vidím. A pak tam nakonec na závěr s tady tou karou tamhle to. No se to dá tady to. Lehký náraz. No bomba. No ale vydrželo to v podstatě víc než. Takže já to znovu tak já to auto restartuju. Tak. Sakra tady. A teď jdeme na závěr na tamhle ty 2. Takže tady ta kara by taky měla být do terénu, pokud ta věznice je někde v pustině. Takže jdeme zkusit nejdřív trávu, pak tam zkoušet tady různý bahna. No, jako tráva nic moc. Bahno? No, no, nic moc. Ježišimarja, kur. Tak dobrý jumpy, dobrý. Dobrý jumpy. Co to sakra je? Co to dělají ty NPCčka? Tak já se přemknu, neříkám nic. Já absolutně nevím, co mám dělat. No, klasický betunek, máme na PE. To všichni známe. Ty vado, nepřevrať se. Nepadej. Dělej, už si tady udělají 3 minutky akorát. Na jeden český mým, to asi neznáte moc ani. No vlastně znáte, vy jste taky vy jste prakticky ze stejný rase jako my. Ty vado, na tady to by to mělo být taky přizpůsobený, ne? Pěkný. Zase klid, jsme se tady ještě. No ještě jedeme. What the fuck? No to úplně.
No ale písek docela dobrý. No tak no tak vodičku se necháme nakonec. Ještě jdu za to, že tě bude písíč. Kamu? Masteršim. Jdeme na tamto kopce. Kámo, proč mi to táhne doleva nebo doprava, já nevím. Co v čem jedou taky? Jedla něco. A teď jedeme do vody. No tak to už tady zůstanu rovnou. Ty. No tak to se mi pěkně nás. Bylo má to teď. Tak to je to asi konec ježího videa. No, já si pít. Já to 10. No tak jdeme na ty kopce. No nevadí a pak ještě se říká nějakou figurinu. Tamhle ty kopečky. Kopečky, máme malinký kozíčky. Máme se takhle, jako kdyby byl nějaký uch. A taky, že nejsi. No, štěstí ne. Se mi vždycky když by tam byla nějaká česká kara, protože tam není žádná škoda, kurník. Ne, nepřevrácej, ne. Tak. Tak jo, tady to rozjedám. Čudíme to třeba sem, a tady nemaslovím třeba až. No tak tam vím, že už máme docela velký problém. Kamu mě přišlo, že to může nějak. Taková písíč. Ježiši, tak to jsem mrtvý. Jestli si tady rozbil podvozek. No. Tak jo, chtěli to já jsem tak, já mám to mít. Kam, to je žel. A má nebo tam se ho dokonce nebo prodá. Sakra se kokoš. Tak já možná na to je podle cenkáru. No, tady ten kokoš spadl. Tak kot. Ale jsme viděli výsledek a pak se s váma rozloučím. Kam? Co to bylo? Tak já se s vámi loučíme. A čau.